Já jsem si pro vás připravil právě, co se může očekávat v obcích od nové legislativy, což by se vám mohlo hodit. Ale když jsem o tom tak přemýšlel, tak jsem předtím dal docela širší úvod, abyste věděli, kde jsme a co nás čeká. Protože máme sice jedna věc je ta legislativa národní, a druhá je věc, co jakoby za ní. Jo? Tak mně přišlo důležité vám říkat to, co je za ní. Protože ona se potom taky může potom třeba ta legislativa měnit na základě toho, co se jako děje ve světě, především v Evropě a podobně. Takže, pojďme na to. V lednu vydala Evropská environmentální agentura takový něco jako infolist, růst bez ekonomického růstu, ve kterém, když si ho to se dá vyhledat, a tam najdete, že oni zjistili, že vlastně ekonomický růst je příčinou klimatických změn, znečištění na planetě i ztráty biodiverzity. A zjistili, že nelze oddělit spotřebu zdrojů a ekonomický růst. To znamená, když máme ekonomický růst, tak prostě bude stoupat spotřeba zdrojů. A zároveň zjistili, že prostě trvalý růst spotřeby zdrojů prostě znemožňuje oběhové hospodářství. Oběhové hospodářství znamená, že budeme ty odpady znovu používat jako suroviny, ale ve chvíli, kdy pořád spotřebáváme víc a víc zdrojů, tak vlastně oběhové hospodářství dělat nemůžeme, protože těch surovin máme čím dál tím více a nemůžeme neustále obíhat. Což jsou docela zajímavé závěry tady z téhle studie a trošku to otvírá debatu o nerůstu, o degrowth a tady jedna z těch věcech. Jdu povídat dál. Zpráva Evropského parlamentu k akčnímu plánu pro oběhové hospodářství z února tohoto roku zase říká, že když zachováme tu současnou spotřebu, tak v roce 2050 budeme potřebovat tři planety, aby ty naše potřeby uspokojily. Vy jistě víte, že máme k dispozici jenom jednu a ještě chvilku to budeme mít, takže s tím zase budeme muset udělat něco s tou spotřebou. Proto Evropský parlament v tom akčním plánu pro oběhové hospodářství říká, že musíme snížit spotřebu materiálu do roku 2030. Je potřeba upravit směrnici o ekodesignu, tak aby ten ekodesign, aby prostě výrobky, které se vyráběly, spotřebovávaly méně. Že do roku 2030 je potřeba vyrábět obaly pouze recyklovatelné a je třeba snížit produkci směsných komunálních odpadů na polovinu. Také do roku 2030. To jsou jako docela důležité věci, které jako tady tak přicházejí z té Evropy a na kterou, pokud ještě nereagujeme, tak budeme muset jako brzy nějak reagovat nějakou další legislativou nebo něčím jiným. Další věc, která se řeší, je záplava jednorázových plastových odpadů. Já jsem si tady připravil pár čísel, jinak nevím, jestli to bylo řečeno, já jsem nějak nezaznamenal, ale ty prezentace samozřejmě budou k dispozici, takže ty čísla, co tady jsou, si nemusíte psát, všechno budete mít k dispozici, to, co vidíte, budete mít. Jo. Takže abyste věděli, jak to vypadá s tou spotřebou plastu, o kterých se mluví, tak ve světě se produkuje asi nějakých 320 milionů tun ročně plastu, z toho asi 4%, 13 milionů skončí v mořích. V Evropě je to asi čtvrtina, že vyrábíme nějakých 360, ne, míň, než čtvrtina, 360 milionů, z toho asi půl milionu tun končí v mořích. Když se podíváme na Českou republiku, tak Česká republika vyrábí 1 milion tun plastů ročně. Nicméně, když se podíváme na plastové obaly, tak v roce 2003 jsme vyprodukovali nějakých 170 tisíc tun a v roce 2018 už 270 tisíc tun. Takže ten nárůst plastových obalů tady je enormní. Proč se zrovna řeší ty plasty v mořích a podobně? 80% všech odpadů, které jsou v mořích, jsou plasty. A další problém jsou především mikroplasty. Na to, jak se ty plasty prostě postupně rozbíjejí, rozpadávají, tak to jsou ty maličké kousičky plastů. Studie říkají, že v Evropské unii vznikne ročně nějakých 75 až 300 tisíc tun mikroplastů, což pro vaši představu je nějakých 10 až 35 tisíc popelářských vozů ročně těch mikroplastů, které nějakým způsobem dáme do okolí. To, že jsou v okolí, je sice
problém, že prostě máme ve vodách, máme je v půdách mimochodem máme skoro pětkrát víc než ve vodách. Máme je v ovzduší, máme je v jídle. No, a když je máme v jídle, no tak je tím pádem aj jíme. Takže ono se odhaduje, že průměrně člověk sní asi 5 gramů mikroplastů týdně, což je asi hmotnost kreditky. Takže tolik my toho sníme. Takže nějakých 52 kreditek ročně sníme ve formě mikroplastu. Proto se to řeší, protože moc vlastně nevíme, jaký to má vliv. Oni ty mikroplasty na sebe váží různé ty toxické látky a tak dále a vůbec netušíme, co s tím, jak to vlastně vypadá. Hodně možná znáte ty diskuze kolem toho, kolik máme těch plastů v mořích, tak tady je takový jeden obrázek, který ukazuje, že vlastně to, co my hodně řešíme, to je ten jeden celý kontinent nový plastový v oceánech, tak to je ale 1% veškerého plastového odpadu v oceánech. Jo, 5% z toho veškerého odpadu v oceánech je na plážích, to je taky to, co se hodně řeší. Ale to, co se vůbec neřeší a to, co asi ani nejsme schopni řešit jako civilizace, je, že 94% veškerého plastového odpadu v oceánech je na dně moří. A k tomu my se nikdy nedostaneme, to nejsme schopni vyčistit. To už jsme prostě zničili. Jinak tam je potom zajímavý, že největší vlastně množství, kdo vlastně to nejvíc znečišťuje, to jsou vlastně ojeté pneumatiky. Jo, to jsou ty kousičky mikroplastů. To jsou prostě sáčky a takovéhle věci. To je to, že prostě ošoupání bod, ojetí pneumatik. To všechno je to, co je, to jsou ty mikroplasty v těch mořích. Jo, to, že prostě vám ubývá pneumatika, to ona vám neubývá, ona se prostě obrušuje a ty kousičky jsou potom všude v okolí. Tak, jinak hlášení z východní Moravy, na východní Moravu taky přišlo sněžení. Tak už to tady máme taky. Tak. Další věc je plastová strategie Evropské unie. Ta byla představena v lednu 2018. Požaduje například zákaz oxodegradabilních plastů, což jsou plasty, které se rozkládají, ale oni se nerozkládají na nějaké přírodní produkty, ale oni se rozkládají právě na ty mikroplasty, což je naprosto děsivé. Takže prostě už zatím jste schopni si třeba koupit do strunové sekačky strunu, biodegradabilní strunu, ale oxo biodegradabilní strunu, která se sice rozpadne ne na ty, že tam neuvidíte ty kousíčky už trávníku, ale uvidíte, rozpadne se to tak, že to prostě vůbec neuvidíte. To budou kousíčky plastu, které jste schopni vidět jinak než pod mikroskopem. Možná ani to ne. Takže tohle se zakazuje, když už tak buď to úplně degradabilní, anebo prostě nechme to tak. Ať to aspoň můžeme vyzbírat. Další snahou té plastové strategie je omezit mikroplasty v kosmetice. Představte se, oni se prostě dodávají prostě peelingové krémy, které prostě tam jsou kousičky plastu. Takže vy to potom umýváte, ono se to smije a pak to všechno jde do řek, do moří a tak dále. To vlastně tím vnášíme mikroplasty do životního prostředí. Další věc je, že od roku 2030 by se měly všechny plasty být skutečně recyklovatelné a polovina z nich by měla být skutečně recyklována. Takže tady je obrovská snaha o to prostě vyrábět ty plasty tak, aby se skutečně daly recyklovat a byly skutečně recyklované. No a pak omezit jednorázové plasty. Máme tady také i směrnici Evropské komise na omezení jednorázových plastů. Byla schválena v červenci 2019 a implementována by měla být v každé členské zemi do července 2021. V Česku ještě implementována není, máme zpoždění. Teďka se to někdy bude projednávat v poslanecké sněmovně v Česku, takže s půlročním zpožděním, ale je to tím, že prostě bylo přepřahání a byly volby a podobně. Jenom pro vaši informování, ale vy už to asi víte, zakazují se brčka, příbory, talíře, čistící tyčinky, ty oxodegradabilní plasty. Musíme snížit spotřebu nádob na jídlo a kelímku do 6 let. Musíme od roku 2029 zajistit 90% třídění všech plastových lahví, což je právě ta debata potom o tom, jestli zálohovat, nezálohovat. Ono prostě, když se nebude zálohovat, tak stejně se mu nemuset dosáhnout 90% třídění plastových lahví a to je otázka, jak to jde vlastně udělat, protože bez záloh to vlastně žádný stát ještě nedokázal.
Budeme muset použít 25% recyklovaných lahví, které už se jako jednou recyklovaly. A v roce 2025, 2030 to už bude muset být 30%. No, lahve, které z lahve se udělala znovu lahev. Nápojové lahve budou moct být už jenom s pevně přidělanými víčky, neže oddělatelnými víčky od července roku 2024. Budou se muset označovat hygienické vložky, vlhčené obrousky a balónky, že to úplně není dobrá věc, že byste měli zvážit nějaké jiné varianty. To, co je strašně důležité, je finanční zodpovědnost výrobců za třídění a recyklaci a od roku 2000, což mělo být od roku 2024, měli by se výrobci třeba cigaret postarat o cigaretové filtry, o jejich vytřídění a vyzbírání z životního prostředí. Nápojové obaly budou muset vyzbírat, víčka a tadyhle ty věci. A oni budou muset právě nést ty náklady za sběr tady těchhle z těch pohozených odpadů v přírodě, což je strašně důležitý. Takže vlastně ti výrobci už budou muset financovat tady tyhle akce typu Uklidíme Česko a podobně, a i to ještě nebude stačit. Takže oni to nebudou dělat, protože by to jako dělali jako v rámci nějakého svého ozelenění, ale je to prostě povinnost, bude to povinnost tady z téhle směrnice, kterou teda jako budeme muset dříve nebo později implementovat do českého právního řádu. No a ještě jeden problém s plasty. Ono se sice říká, krásně se zvyšuje recyklace. Mezi roky 2003 a 2018 se zvedla recyklace z 38% na 57% všech těch plastových obalů. Jenže my tady zároveň máme obrovský i nárůst té produkce těch plastových obalů a spotřeby. A když jsem se na to díval, na ty čísla, tak jsem s hrůzou zjistil, že ačkoliv nám zrostla recyklace plastových obalů z 38 na 57%, tak množství skládkovaných plastových obalů se zvýšilo o 7 000 tun. To je prostě jenom ukázka toho, že sice roste strašně moc ta recyklace, ale ta spotřeba roste ještě rychleji, takže ta recyklace ani nestíhá jako snižovat ten vliv, negativní vliv těch plastových obalů na životní prostředí. Takže pořád ještě ta 57% recyklace ještě pořád málo, aby zajistila zlepšení oproti roku 2003. Pořád tam máme zhoršení. Takže pořád máme nízké cíle pro recyklaci plastových obalů a vláda opakovaně navrhuje nižší a nižší cíle, než kterých je dosahováno. Neustále prostě ministerstvo životního prostředí navrhuje, aby jsme recyklovali 50% plastu, plastových obalů. Přitom už teďka dosahujeme 57%. Je to prostě absurdní. Pokud by vás zajímaly plasty víc, já už teďka opustím, myslím, že vidíte ten rozsah toho problému, i to, co se tady na nás chystá. Kdyby vás plasty zajímaly víc, tak se podívejte na Atlas plastu, tady máte odkaz, takhle nějak to vypadá, překládali jsme to od Hendrich Belschiftung. Je to fakt hodně záživná, mě se z toho o tom špatně spalo 2 dny. Jo. Prostě když člověk zjistí, co všechno, jak je to obrovský problém, ty plasty, tak jo, tak dál. Takže to jsou plasty, no tak kam to všechno směřuje, to, co jsem vám teď všechno představoval, už ukončuju tu úvodní část, takovou tu rámovací. Vypadá to, že tady je prostě obrovský tlak na snížení množství směsného komunálního odpadu, to je to SKO. Že bychom měli snížit prostě to směsný komunální odpad na poloviny do roku 2030. Náklady na zpracování směsného komunálního odpadu porostou a Evropa odmítá jakkoliv financovat nakládání se směsným komunálním odpadem. Prostě spalovny, zpracování směsného komunálního odpadu, nic z toho by se z evropských fondů financovat nemělo. Je tady obrovský tlak na výrobce, na to, aby omezili jednorázové plasty. Bude tady ekomodulace, což je to, že výrobci budou platit různé poplatky podle toho, jaký vliv bude mít ten jejich výrobek na životní prostředí. Takže prostě PET láhev potažená PVC folií, která potom znemožňuje recyklaci té PET láhve, by měla platit. Tak ten výrobce by měl platit mnohem víc, než když má bude mít PET láhev potaženou PET etiketou nebo papírovou etiketou. Pardon. Výrobci budou muset nést veškeré náklady na sběr, třídění a recyklaci.
No a pak je tady ještě druhá věc, prostě nejsme schopni vyřešit tu klimatickou krizi, ani úbytek biodiverzity, ani dosáhnout oběhového hospodářství, o čem se tady mluví, bez toho, ani bychom nějak zahájili diskuzi o snížení spotřeby. Bohužel prostě budeme muset k řešení tady těchto věcí povolat, nebo budeme muset nějak omezit spotřebu. Ta současná míra spotřeby prostě není možná dlouhodobě, ani dlouhodobě, prostě už nemůžeme se bavit o dlouhodobě, ani jako nějakém krátkodobém, ani střednědobém horizontu, prostě to nejde. Tak, ještě něco k zákonu, novému zákonu o odpadech, který právě vyplývá ze všech tady těch, z těch evropských nařízení a směrnic, především z rámcové směrnice o odpadech. Tak to, co je důležité, že se posunuje zákaz skládkování biologicky rozložitelných, recyklovatelných a výhřevných odpadů až na rok 2030. No, to je paragraf 40 zákona. Pak je tam taková drobnost, jakože komunitní kompostárny, které v obcích byly, tak budou muset vést evidenci odpadů, provozní deník a hlášení. To, co je pro obce ještě dále důležité, je, že budou muset třídit nebezpečné odpady, oleje, tuky a textil od roku 2025. Dále budou muset obce vytřídit, a to včetně výkupen u nich na jejich katastru nebo toho, co se vykupuje od nich z obcí, budou muset vytřídit 60% odpadu v roce 2025 a to bude stoupat až do roku 2035 na 70% všech odpadů. A pokud se tohle nepodaří vytřídit, tak ty obce můžou dostat sankce až 200 000 korun. Zase paragraf 59 zákona. To, co je tam ještě problém v té legislativě, na které jsem ještě se budu legislativě dále věnovat, ale tady jsem si trošku odskočil, je tam trošku neřešený problém s bioodpady. Bioodpad přitom tvoří třetinu veškeré produkce všech odpadů a dá se s něho krásně vyrábět humus nebo bioplyn. Ta rámcová směrnice o odpadech v článku 22 odstavec 1 říká, že členské státy musí zajistit, aby do konce roku 2023 byl biologický odpad buď tříděn nebo recyklován u zdroje, nebo podléhal tříděnému sběru a nebyl směšován s ostatními druhy odpadů. Takže se vlastně očekává, že se budou třídit všechny druhy odpadů. Všechny členské státy, že do konce roku 2023 zajistí třídění všech druhů odpadů. U nás to takhle není. V Česku se zatím třídí především, můžete třídit především bioodpad a někde jenom na sběrných dvorech. A bioodpad tím myslím třeba jako především zahradní bioodpad. Jo, takové to, že prostě jo, odneste listí, trávu, ale nemůžete třídit třeba kuchyňské odpady, zbytky jídel. Ale ta Evropská komise s tím počítá, že do konce roku 2023 budou moct všichni třídit i zbytky jídel, zbytky prostě masitých pokrmů a podobně. A to je obrovský problém, který se v tom zákoně vůbec neřeší. Ministerstvo se tváří, že to jenom doporučuje. Máme rok 2021, konec roku 2021. A máme na to vlastně 2 roky, na to, abychom zajistili dostatečné zpracování tady jedna z těch živočišných produktů a vůbec to tam v tom zákoně řešený není. Tak, co v tom zákoně ještě dále je, že je potřeba dodělat obecní plány, že není potřeba dělat obecní plány odpadového hospodářství. Ty krajské plány, které budou, teďka se dodělává národní plán odpadového hospodářství, aktualizace. Příští rok se budou dělat nejspíše krajské plány odpadového hospodářství, zase aktualizace. A ty budou podkladem k územně plánovací dokumentaci. Co tam ještě důležité, že obec musí informovat své obyvatele jedenkrát ročně o systému a nákladech v té obci a hodně se zvyšuje skládkovací poplatek. To asi znáte, sazba se prostě zvyšuje z 500 korun v loňském roce na současných 800 korun a bude se zvyšovat až na 1850. Ale nám se tam podařilo prosadit takzvaná třídicí sleva. To znamená obce, když se podíváte do té tabulky, pokud prostě dokud skládkují 200 kilo na osobu, tak do té doby platí za 500, až to překročí, tak platí těch 800 korun za tunu. Jo, tahle míra se dále snižuje až do nějakých 120 kilo na osobu a rok v roce 2029. Takže je to tak, že vlastně teďka to probíhá tak, že třeba do září
Dokud ty obce jsou do těch 200 kilo na osobu, tak platí třeba 500 a v tom září třeba, když toho produkují toho odpadu víc, tak od září třeba platí 800 korun za tunu toho skladkovaného odpadu. Já jsem tady propočítával, že když obec dál produkuje svých průměrných 240 kilo směsného komunálního odpadu na osobu, což je průměr v České republice, tak kolik si připlatí na osobu, tak v tomto roce by to mělo být 12 korun a pak se to zvyšuje tím, jak se zvyšuje ten skládkovací poplatek a zároveň se snižuje ten limit, tak se to zvyšuje až do roku 2029 na nějakých 162 korun na osobu. Jo, pokud by ta obec měla těch 240 kilo směsného odpadu a nic s tím nedělala. Naopak, pokud se podaří té obci snížit to množství odpadu na ten limit požadovaný, to znamená v tomto roce na 200 a v tom roce 2029 na 120 kilo na osobu a rok, tak to, co je tam zeleně, tak tolik ona může ušetřit. Že vlastně, když se jí to podaří snížit to množství odpadu na ten limit, tak aby pořád platila za skládkovací poplatek 500 korun, tak ušetří obrovské množství peněz. V tomto roce by to bylo 32 korun na osobu a v roce 2029 až 222 korun na osobu. Takže tady tohle je obrovská motivace pro obce, aby snižovali množství směsného komunálního odpadu a něco s tím dělali. My se tomu jako v Hnutí Duha taky hodně věnujeme. Chceme zavádět tady zero waste obce. Obce, které si řeknou, jo, chceme někdy v budoucnu neprodukovat žádný odpad a chceme se tomu postupně přiblížit. Je to něco podobného, jako třeba Praha chce být v roce 2050 klimaticky neutrální, tak taky podepsala tady tenhle ten závazek a pracuje na tom, připravuje si strategii, jak se tomu může dostat, tak něco podobného dělají tady tenhle zero waste obce. Tady vidíte hodně zero waste obcí v Itálii, v Katalánsku, ale rozšiřujeme to společně ze Zero Waste Europe, máme jich nějakých 400 a my bychom chtěli, aby začátkem příštího roku už tady byli první v České republice a pak bychom to chtěli dále rozšiřovat, aby ty obce a později třeba i kraje si řekli, jo, chceme být v budoucnu, nechceme produkovat žádný odpad. A to samozřejmě není jenom o tom, že oni něco změní u sebe, ale budou tlačit i na výrobce. To je ten základ. Protože ty obce sami o sebe prostě ten odpad vyprodukují, ale když tam prostě někdo vyrábí výrobky, které se nedají recyklovat, tak se s tím nic moc dělat nedá. Docela úspěšní jsou v tomhle s tím v Itálii. Že prostě společně tlačí na ty výrobce. Takže obce můžou snižovat množství odpadů a hodně se jim to vyplatí finančně, jak jsem ukazoval. Základem k tomu, jak se dá snížit to množství směsných odpadů v obci, je zlepšit recyklační služby. A nemít nádoby někde, kam se musí daleko chodit, ale mít to nejlépe přímo u dveří. A přiblížit to těm lidem, aby každý mohl mít u dveří svého domu kontejnery na třídění, zavést třídění bioodpadu, a to včetně těch kuchyňských, protože to je taky obrovské množství užitečných materiálů a surovin a je třeba finančně motivovat ty domácnosti k nižší produkci nějakou formou toho poplatku, nějaké motivovat. Potom je důležité snížit objem nádob na směsný komunální odpad, snížit čestnost svozu, nesvážet prostě každý týden, svážet třeba jednou za 14 dní, protože se ukázalo, že čím dáte, tady ten graf, čím dáte větší popelnici, tak tím víc vám je lidí zaplní. Čím dáte menší popelnici, tak tím méně častěji se zaplní. Prostě ty lidi mají takovou tu tendenci, a to jsou tohle fotky právě z knížic, které jsem udělal, jsou fotky, to nejsou fotky na kontejneru na bioodpad, to jsou fotky kontejneru na směsný komunální odpad. Ale ty lidi věděli, že se blíží svoz odpadu. A tak tam rychle něco dosypali, aby to přesně neodváželi prázdný. Jo. Že to je prostě taková ta mentalita těch lidí, když už to mám zaplacený, tak ať se to odveze plný. Jo. I kdybych tam měl nasypat listí tady, jo, nebo něco. Když už tu popelnici prostě platím, tak ať se to naplní. Jo. Takže doopravdy tohle to funguje. Tady jsem vám ještě popsal poplatek za systém odpadového hospodářství. Já jsem si myslel, že jsem to vyhodil z té prezentace, tak já to teďka přeskočím, kdybyste vás to zajímalo, tak se o tom ještě můžeme pobavit. Pořád buď to tam může být paušál, anebo je tam nějakým způsobem
vytvořený je tenhle ten poplatek podle množství, ale je to trošku komplikovaný, tady jsem to nějak popsal, jak to funguje. Všechny jiné možnosti jsou vlastně zakázané. A tenhle rok musí ty obce vlastně změnit vyhlášky, takže teďka někdy to vlastně dělají na těch zastupitelstvech, schvalují teďka zrovna nové vyhlášky na rok 2022. Pak jsem tady ještě před koncem, protože už finišuju, aby jsme ještě stihli debatu, tak jsem si ještě dovolil, a to se mi strašně líbilo, když jsem se byl podívat v Trevizu, jak to funguje. Trevizu má nějakých 89 tisíc obyvatel, je tam i celá provincie, která má skoro 500 000 obyvatel a mají tam perfektní systém, je to Itálii, že? Mají tam perfektní systém nakládání z odpady, produkují nějakých 65, no necelých 66 kilo směsného komunálního odpadu na osobu. U nás je to 4x víc, jo, nějakých 240 kilo směsného komunálního odpadu na osobu. Třídí tam skoro 85% všech odpadů, v Česku nějakých 35%. Vidíte, že oni mají obrovský rozdíl, je to obrovský rozdíl oproti tomu, jak to funguje u nás. A proč to tam takhle funguje, oni tam mají krásný, oni tam mají perfektní systém, tohle je prostě centrum Trevíza, hnedka u řeky, vidíte prostě sada kontejnerů na bioodpad, na plasty, na směs, na papír, jo. Prostě tam, když přijete, tak můžete třídit úplně všechno. Do Souzu jsou zapojení živnostníci firmy, Trevizo chce být zero waste, snaží se to prostě snižovat. Vám ještě ukážu další fotky. To, co mi tam přišlo strašně zajímavé, byla platba za svoz odpadu, kde za svoz odpadu se platí tak, že dostanete tolik počtu, platí se asi nějakých 60 euro ročně a dostanete tolik svozu odpadu, kolik je členů domácnosti plus jedna ročně. To znamená, když máte čtyřčlennou domácnost, tak vám tu popelnici vaší 240 litrovou odvezou pětkrát ročně. Což vám vychází na jednou, trošku víc než za dva měsíce, tu jednu 240 litrovou popelnici. Když vám to nestačí, tam samozřejmě dostanete kontejner na papír, plasty, sklo, papír, plasty a bioodpad, sklo a kovy si musíte někam jako nosit do tady těch nějakých kontejnerů trošku dál, ale přímo doma máte na bioodpad a na papír a plasty. A pokud vám to nestačí, tak si můžete dokoupit ještě další svoz té vaší 240 litrové popelnice na ten směsný komunální odpad, ale každý další svoz navíc vás bude stát dalších 60 euro. Takže v té chvíli prostě my, když jsme tam byli na exkurzi, tak jsme 10 minut jezdili po Vilové čtvrti v den svozu a hledali jsme v popelnici, která je vystavená k odvozu. 10 minut jsme čekali, než jsme nějakou našli. A pak jsme ho našli, ona byla úplně plná. Jako botama podrážkou nahoru, aby se to prostě vešlo. Jo. Takže fakt jako tohle to funguje, ty lidi o tom přemýšlí a chtějí prostě toho odpadu produkovat co nejméně. Tady jsou nějaké další fotky, tohle je, ta vlevo je třeba z centra, kde vidíte prostě i ty malí živnostníci, tam, kde prostě se jim nevezou velké kontejnery, tak oni prostě dají malé 10-litrové kontejnerky a svažují to hodně často, tak aby to tam prostě ty lidi dodávají ven, jenom když je to plný. Jo. I v centru města prostě dostanou kyblík na bioodpad, na kuchyňský odpad. Tady vidíte vpravo, zase vidíte bytový dům, kde každá rodina má svůj kyblík, jo, mají to prostě popsané, jo, rodina Novákových a tak dál. V tomto případě je to v Itálii, takže rodina Carmen, jo. A ne Novákovi, Novákovi by to byli u nás, jo. A z té velikosti je jasné, že to je na kuchyňský odpad, ty lidi mají doma ještě svoje pytlíky kompostovatelné, které dávají do tohohle z toho, pak to sváží auto, dívá se, co tam je, jo, že mají i zpětnou vazbu, každá rodina, jo, je to prostě, a jde to i v bytových domech, jde to i v centru města, kde není místo, jo, funguje to. Končím. Nový zákon o odpadech nutí obce finančně k tomu, aby snížili množství směsných komunálních odpadů a aby zvedli třídění a separaci. Musí se dostat na 65%. Trošku to vede třeba k tomu, že obce budou chtít si prostě vykázat jako kompostování posekané trávy a tak dále. Jo? Což jako prostě tak bude. No. Každopádně, aby snížili produkci, tak jsou nutné změny. Prostě musíte obce něco udělat. Když nebudou nic dělat, tak budou jenom platit.
samozřejmě potažmo obce, ale potažmo i všichni občané v té obci. Proto je to důležité pro ty místní aktivisty. Co je důležité se zaměřit na bioodpady. Bioodpady můžou být velký problém, ale taky to můžou být řešení. Velký problém ve chvíli, kdy prostě dáte lidem, aby odváželi, dáte prostě lidem hnědé popelnice na bioodpad a oni přestanou doma kompostovat a všechno vám to naspou do těch popelnic, tak pak to může být problém, protože vám vzroste množství odpadů a vám se zvýší ještě zároveň obci náklady a v podstatě jste nic nevyřešili. To, co potřebujete vyřešit, je, aby lidé nedávali bioodpady do směsného komunálního odpadu. Takže je třeba trošku o tom přemýšlet, jak to vlastně udělat. Není to úplně jednoduché. Obce ale můžou ušetřit tím snížením toho množství směsného komunálního odpadu a můžou podle legislativy zavádět ty systémy platby podle množství pay as you throw. Tak, tím bych se rozloučil, nebo rozloučil, asi nerozloučil jsem tady pořád s váma, ale jsem připraven na vaše dotazy a ten obrázek se mi strašně líbí, to je znovu o tom, že bychom měli přemýšlet o té produkci. Ta recyklace nás opravdu nespasí, spalovny taky ne a veškeré termické věci, tak už vám vysvětloval Jindra. Recyklace má taky problémy s toxickýma věcma a podobně a obecně prostě se snižování kvalitou. A spíš bychom se asi měli zamyslet na tou produkcí, v našem případě asi nad spotřebou.